Ja tam Rozumiem, prosim cię, jak chcę coś odnosić? To jaki rozwikłany? Jesteś taki rozwikłany, że to ci wrzał to my. Prosim cię, když se ten rozsekajo, tak ho hlavně nezbírejte. Vytáhněte fotoaparát, začněte ho fotit. A dáme to do Greenway. No? Musím vás hlavně jako dekašte kompozici. Do patovu. Když ho zamarí kolo. Máš pavouka, Dané? Moje dole. Nemám pavouka, ale dole tam se drží. Já jsem tam dal dva tyhle ty malý. Váďo, tak jedem, no. Vyčekujeme na tebe. No, ještě prý. Tak aspoň. Vás je zároveň. Ještě si to přijde na matematiku. Už byla dneska. Já jsem Čau, šťastnou cestou. Tak čau. Čau, vidíš, tak jsme to takhle.